ten je prakticky i zemí známou pro svůj chov arabských koní a prakticky tato klisna, která se umístila na druhém místě, je po hřebci, který byl odchován právě v Kataru, v Al-Shakabu. Ale v tuto chvíli nemáme zástupce s námi, takže ceny předává pan inženýr Petr Bendl a za druhého sponzora máme firmu Ariana Perské koberce, což doporučuji navštívit tuto firmu, tam má i tu překrásnou kolekci těch koberců, které vidíte v celé aréně. Jsou to koberce, které jsou jak z pohádky Tisíce a jedné nocí a skutečně z nich přechází oči z té jejich krásy. Takže děkujeme samozřejmě za podporu a také děkujeme za podporu firmy Delmayer Café, která už je naším dlouhodobým podporovatelem.